vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný dobrý večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Tak, jak jste zvyklí, tak samozřejmě pro vás připraven i náš studiový telefon na čísle 608 065 958, kde můžete po celý čas pořadu posílat vaše SMS zprávy a dotazy. A po 20. hodině a 15. minutě bude tento telefon připraven i pro vaše hovory. A já mám dneska obrovskou radost, protože po delší době opět vysílám společně se studiem Beta a s Vladimírem, kterého srdečně zdravím. Vladimíre, dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, Zdeňku. Já tě slyším dobře. A jak slyšíš mě? Já tě slyším naprosto výborně. Takže dobrý večer ještě jednou tobě a dobrý večer všem posluchačům, kteří nás dneska poslouchají. Mm-hmm. Tak dnešní téma jsem si vybral téma, které je velice aktuální, a to je cenzura. Spousta posluchačů a vůbec spousta lidí se domnívá, že takové ty vládní nápady jako KRIT a podobně, ty cenzorský nový manýry, takže pocházejí pouze od Fialovo vlády. Není tomu tak. Tyto manýry samozřejmě v první řadě přicházejí jak jinak než z Bruselu. A já na úvod k tomu jenom něco rychle povím. V dubnu minulého roku Lutz Güllner, který je vedoucím oddělení strategické komunikace a informační analýzy v Evropské komisi, nechal vytvořit takzvanou task force, neboli pracovní skupinu pro boj proti ruským nepravdivým informacím. Co je ale zajímavé, tak on sám řekl, že dezinformace sama o sobě není nezákonná. Když ho odcitu, tak přímo řekl, že můžete si říkat, co chcete. Myslím, že naše demokracie musí být schopna to vydržet. Mnohem důležitější je zprůhlednit, že při dezinformačních kampaních nejde o jednotlivé více či méně obtížně snesitelné názory, ale o systematické a koordinované působení státu. Záměr je jasný, sdělovat údajné slabiny Západu a podkopávat demokracii, včetně zasévání pochybností o demokratických procesech. Současné zaměření na Rusko by nás navíc nemělo přimět zapomenout, že se na dezinformacích aktivně podílejí i jiné státy, jako například Čína. No a na závěr šéf pracovní skupiny Evropské unie pro boj proti dezinformacím výslovně vítá právě přijatý zákon Evropské unie o digitálních službách, který začal postupně platit začátkem tohoto roku. Hlavní platformy sociálních médií si bere zejména na paškal, i pokud jde o šíření takzvaných dezinformací. V případě koordinované manipulace a ovlivňování se riziky pro veřejné zdraví, to jsou ty zprávy týkající se korony, veřejný diskurs, stabilitu, institucionální postupy, musí platformy v budoucnu reagovat proti strategii. Tak, Vladimíre, mně vlastně tenhle ten oficiální článek nebo oficiální vyjádření vede k otázce, když tedy Lutz Güllner, který je v Evropské komisi, tak sám na jednu stranu říká, že dezinformace sama o sobě není nezákonná a že si může člověk říkat, co chce, a že by na tom měl tedy reagovat stát kvalitními protiargumenty, tak si nemohu odpustit právě tu otázku týkající se toho soudu, který byl s tebou, s Josefem Skálou, proč to nebylo takto tedy aplikováno přímo tam? Tak v první řadě musíme mít na paměti, a mluvili o tom tady i politici, že 60 až 80% zákonů
které platí v České republice podle Lisabonské smlouvy, jsou nadřazeny českým zákonům a přicházejí přímo od Evropské komise. To znamená, že my už tady nejsme pány nad vlastní zemí, co se týče zákonů. To je první věc. Fialová vláda by mohla postupovat podobným stylem, jako občas postupuje Viktor Orbán v Maďarsku, že některé ty zákony, on řekne, že u nich zavádět nebudou. Tenkrát se ozvala Ursula s tím, že podle Lisabonské smlouvy jsou oni povinni, a on odpověděl, že nikdo nebude diktovat od někud zvenčí maďarskému lidu, jak má žít a čím se má řídit. Mm-hmm. Načež bylo pohroženo, že pokud nepřijmou evropské normy, všechny, tak jak jsou nadiktovány, že mu může být zastavena ta finanční dotace, protože každý členský stát dostává určitý díl dotací, které nejsou určeny na různé projekty. A on na to řekl, v tom případě Maďarsko přestane platit povinné odvody do Evropské unie. Mm-hmm. A byl klid. Ovšem, to řekl Viktor Orbán. Od téhleté fialkové vlády něco podobného čekat nemůžeme a samozřejmě bude mít i podporu teď od prezidenta, protože my, jak jsem se teďka zjistil s hrůzou, tak my pravděpodobně máme na hradě schizofrenika. Aha. To je moje spekulace. Který schizofrenie je rozdvojení osobnosti. Takže on na jednu stranu okamžitě podepsal zákon o zrušení zákonné valorizace důchodů. To znamená snížení té platby, té valorizace kvůli té vysoké inflaci. A na druhou stranu řekl, že bude možná iniciovat zasedání ústavního soudu, zda toto nařízení je podle zákona. Takže co si o tom jinak myslet? Na jednu stranu to podepíše, tím s tím souhlasí a na druhou stranu řekne, že to dá přezkoumat. Není normální řešení tohleto. Takže nelze očekávat od České republiky za současného vedení, že bychom se proti té evropské zvůli, a není to jenom tohleto šmírování a souzení, protože to jsou další a další věci, ke kterým se ještě dostaneme, mm-hmm. Tak Zdenku, to je v podstatě nástup, já to řeknu na rovinu, mně to připadá nástup fašismu. Mm-hmm. Protože málo kdo už si dneska přečte znění norimberských procesů, protože i norimberské procesy zakazovaly odpůrcům NSDAP veřejně se vyjadřovat, publikovat v tisku, mm-hmm. A byly tam zavedeny proti nim politické procesy. Dneska ti mladí, pokud nás poslouchají, tak už vůbec neznají jméno Ernsta Thälmanna nebo Rózy Luxemburkové, kteří byli ještě před válkou, mm-hmm. po nástupu Hitlera k moci, prvními obětmi nacismu. A byli to lidé, kteří proti tomu nástupu nacismu bojovali ne se zbraní v ruce, ale zbraní, a to je svými myšlenkami a perem a novinovými články. A my se k tomuto, teďka se narážím na ten náš soud, my se k tomuto blížíme mílovými kroky. Ani za minulého ministra vnitra Hamáčka, a to byl pěkný ptáček, ano. Tak nebyly politické procesy. Podívejme se, kolik těch politických procesů, a dokonce už jsou ve vězení někteří pan Tušl, mm-hmm. Tak kolik těch politických procesů my tady máme. To je jeden vedle druhého a je to jenom soudy s lidmi, kteří říkají věci tak, jak ty věci jsou. Takže
to je asi ten první můj vstup. Mm-hmm. Dobře. Takže se nemůžeme ještě na závěr divit, že tahle loukajská loutková vláda, to jsou marionety tahané za drátky, v nichž levou ruku drží zdruší Evropská komise a pravou rukou drží další ty drátky americká ambasáda u nás. Ano. Já jsem stejného názoru a v podstatě já mám možnost to sledovat ve dvou zemích, v Německu a v České republice. Co mě strašně překvapuje a co mi teda opravdu dělá vrásky, tak je ta nepřímá úměra toho, jakým způsobem se mohou dneska vlastně nespokojení občané vyjadřovat v Německu a jakým způsobem u nás. Protože v Německu, i když samozřejmě tam ty takzvané dezinformace jsou taktéž potlačovány vládou, tak já jsem si zatím nevšiml, že by tam někoho v poslední době, vynechám teďkon dobu covidovou, ale v poslední době někoho soudili, odsoudili nebo po někom, řekněme, tvrdě šlapali. Jedinou výjimkou je samozřejmě politicky exponovaná Sára Wagenknecht, nebo Sára Wagenknechtová česky, která je ze strany Die Linke, což je strana podobná jak u nás KSČM, která tedy se ostře postavila a začala vlastně dělat kampaně proti válce, takže tu média jeden čas docela dost ostře, řekněme, nejen sledovali, ale i se jí snažili vyvracet ty její názory, ale že by šli po obyčejných lidech, tak to rozhodně ne. A už vůbec jsem si nevšiml, že by v Německu nějak brutálně ten státní aparát, a nejenom ten, ale i ty média, vlastně nějakým způsobem komentovali nebo zasahovali jako do těch občanů. Tady byla teďkon nedávno v Praze demonstrace pana Reichla, ty jeho strany, myslím, že se jmenuje PRO, a já jsem na té demonstraci samozřejmě byl a já jsem tam skutečně neslyšel jediný slovo na podporu Ruska nebo prostě na podporu Putina a podobně. Přesto snad všechna česká média, možná kromě Novy, tak tu demonstraci označila za proruskou. A jak si Vladimíre hovořil o našem novém panu prezidentovi, tak to, co jsem zaslechl z jeho projevu na Slovensku, tak já skutečně se obávám, jestli tento člověk netrpí nějakou duševní chorobou nebo nějakým jiným zdravotním problémem, protože on si tam notoval s Čaputovou a přímo tam řekl, že ta demonstrace byla proruská, že tam byli lidé, kteří tam měli ruské čepice a měli tam vyvolávat, že čekají na to, až přijede Putin a zachrání a takový podobný nesmysly. Což samozřejmě byl úplný opak toho, co se dělo, než co se dělo na té demonstraci. Tady je vidět, že ten český, že ta česká vláda, ten státní, ten mocenský státní aparát, že má asi už opravdu strach, nebo já nevím, já si to nedokážu jako nějak jinak vysvětlit. Co ty, Vladimíre? Zinku, já mám rád historii. Mm-hmm. Pojďme do historie. Do Čech se nedostali, ale část Moravy obsadili Turci, kdysi. Mm-hmm. A tehdy vzniklo rčení poturčenec horší Turka. Co to znamenalo?
lidi, kteří se novým pánům chtěli vlísat, tak dělali mnohem horší věci svým spoluobčanům, kteří s nimi nesouhlasili, s těmi Turky, tedy s těmi okupanty, než to dělali samotní Turci ve své osmanské říši. A toto českému národu zůstalo. Já jsem tady měl včera pořad, skvělý pořad s Michalem Semínem, a já jsem citoval, nevím, jestli jsem to citoval, nebo jestli jsem to jenom četl, ale přišla mi mail od paní, která jezdí pracovně po celé Evropě. A ona tam napsala, že nikde v Holandsku, v Belgii, v Německu, kterými státy projížděla, nevisí žádné ukrajinské vlajky. Mm-hmm. To je pouze u nás v České republice. A plně to podporuje tu naši předposranost a vlez do prdelismus podle toho horčení poturčenec horší Turka. My jsme proukrajinštější, než je i samotná Ukrajina. A poslední taková podmínka, jako připomínka, zase to je od našich posluchačů, velmi dobrá připomínka, že namísto těch ukrajinských vlajek, které ničemu nepomáhají, naopak provokují české lidi, tak důležitější je nikoli válečná, ale humanitární pomoc Ukrajině. Náš pan premiér se kdysi chlubil, že z pohledu na hlavu, pohledu počtu obyvatel, tak na hlavu je Česká republika největším donátorem Ukrajiny. Úplně největším. Mm-hmm. Protože nemyslím v té konečné částce, ale přepočtu na počet obyvatel. Takže úplně největším. Takže proč tedy nevisí v Kyjevě a v dalších velkých městech Ukrajiny od největšího podporovatele České republiky jejich vlajky? Ano. Proč tam nemáme ty vlajky? Proč tam nevisí, když jsme největší podporovatele na hlavu? Mm-hmm. To je velice zajímavý poznatek a dobrý, protože v Německu, já jsem si všiml v Berlíně snad jenom jednoho jediného takového činžovního domu, kde je namalovaná velká ukrajinská jako vlajka, ale jinak normálně to tam člověk najde velice sporadicky, skoro prostě vůbec. Kdežto tady Česká republika je tím naprosto zaplavená. Ano. A navíc, já jsem z Jenku, a to se ptám ještě tebe, protože ty to víš víc. Já jsem viděl nějaké video z nějaké demonstrace v Německu a teďka nevím kde, jestli to bylo v Berlíně nebo jinde, nevím. Ale byl tam velký transparent, byla to demonstrace proti válce, byl to nějaký pochod za mír a tam na tom papíru bylo napsáno Das ist nicht unsere Krieg. Mm-hmm. Nese se toto, tedy že to není naše válka, nese se toto německou společností? Mě by to zajímalo, protože Německo má pořád, v Němcích mají trauma z druhé světové války a co já mám známé v Německu, když jsem s nima o tom nemluvil, tak oni nebyli naklonění té agresi válečné příliš. Ne. Máš naprostou pravdu. Drtivá nadpoloviční většina, nějak nad 70% Němců je proti zbrojení Ukrajiny a je proti válce. To heslo, jak jsi říkal, Das ist nicht unser Krieg, tak to se objevuje po celém Německu. V Berlíně je to vidět tedy velice hodně, tam jsou tímhle nápisem postříkaný vlakový soupravy, fasády domů, je tam toho opravdu hodně. Nedávno tam byla taková spontánní akce zajímavá, někteří posluchači si toho určitě všimli na sociálních sítích, když vlastně, myslím, že to byl samotný berlínský senát, tak přistavili
takový poškozený, rozstřílený nebo vypálený ruský tank a vystavili ho tam na ulici a v podstatě, aby ukázali, že Ukrajinci jsou úspěšní v té válce a aby jako tak nějak motivovali tu společnost. A ono to mělo úplně opačný efekt. Tam se sešly tisíce lidí, to nebyly stovky, to byly tisíce lidí, kteří ten tank ruský zasypali růžema. Jo, samozřejmě protiaktivisté okamžitě přispěchali, zničili to, tu ozdobu nebo výzdobu, nebo abych to nazval. Netrvalo pár minut a ty kytky tam byly znova. Takže ona, tato propaganda na ty Němce, zas až tak moc neplatí. A jak říkám, já jsem úplně v šoku z toho, že v tom Německu je teď ta svoboda slova a projevu mnohem volnější než tady u nás v České republice. Nepřekvapuje mě to, protože já jsem před vysíláním ještě poslouchal našeho pana prezidenta Pavla, když měl tiskovou konferenci s prezidentem polským Dudou a v podstatě oni si tam notovali v tom, že Česká republika, Polsko a Slovensko jsou nejvýznamnější země, co se týče podpory Ukrajiny, a to jak finanční, tak zejména vojenské. Ti Poláci tam teď posílají samozřejmě stíhačky, od Američanů budou taky kupovat ty naprosto nemožný F-35, ty bombardéry. Takže tady je zajímavý, že oni vlastně už se dneska ani netají tím, že my, jakožto ten bývalý východní blok, kromě Maďarska, tak my si jedeme tu nejtvrdší a nejagresivnější linii, kdežto ten západ, ten zůstává tak jako ne v klidu, ale je jako víc opatrnější než to, co udělá. Takže to jenom doplňuje to, co ty vlastně si říkal. Ono Zdenku, nejenom Polsko, že tam posílá MiG-29, to jsou původně české MiG-29, které my jsme vyměnili kus za vrtulníky Sokol. Dojem, že z těch 11 Sokolů lítá asi 2, ale oni tam poslali i všechny stíhačky MiG-29, které ještě měli Slováci. Já jsem se dočetl, že Slováci už tam posílali ty MiG-29, a já jsem se podíval na ruské weby a mám to štěstí, na rozdíl od těch dnešních mladých, že jsem ještě dlouhá léta musel se učit rusky od 4. třídy až do konce. A umím teda, domluvím se rusky a hlavně umím si to přečíst té azbuce. Takže bylo odpověď, jen sem pošlete, budou okamžitě zničeny. Ano, já tak, jsem to četl taky. Samozřejmě propaganda je na jedné, na druhé straně. Ale jak jsi říkal o tom, že to jsou ty východní postsocialistické země. No právě proto se konal v Kyjevě ten sjezd těchto bývalých socialistických států. A je to ohromné svinstvo. A proto tam vznikla ta Kyjevská dohoda. Oni se bojí NATO a Spojené státy jít do otevřeného konfliktu s Ruskou federací, protože jak Sergej Lavrov, tak Sergej Šojgu, tak Vladimír Putin prohlásili, že v případě otevřeného napadení Ruské federace státy NATO, tedy včetně Spojených států, budou následovat odvetná opatření veškerými zbraňovými systémy, které v Ruská federace vládne. A jak víme, tak Ruská federace je to největší stát na světě rozlohou. A jsou tam roztrkané ty mezikontinentální balistické střely s těma velikýma jadernýma hlavicema tak, že jsou schovaný v lesích, roztrkaný a jen velice těžko zasažitelný. No takže se udělalo vykoumání.
nařídilo se těm postsovětským zemím, to znamená pobaltským zemím, Polsku, Česku a Slovensku, neúčastnilo se toho Maďarsko, kteří v Kyjevě udělali dohodu o veškeré vojenské a veškeré pomoci Ukrajině. Tam se už to nespecifikovalo, ale včetně posílání vojáků. Prohlásil a proflákl to už před časem slovenský premiér v demisi Heger, který na nějaké debatě byl dohnán do Ouských, že řekl, ano, počítáme s vysíláním slovenských vojáků na Ukrajinu. Takže tímto kyjevským, touto kyjevskou smlouvou NATO v podstatě udělalo vojenské seskupení mimo struktury NATO, byť z členských států NATO, a řvát do světa v případě nějakého přímé intervence vojsky, že to nikoliv NATO, ale jsou to státy kyjevské dohody. A naplňuje se tak letitá, staletá Klausewitzova doktrína, která tvrdí, že Slovani jsou neporazitelní ve smyslu Ruska tedy hlavně, s jednou výjimkou, když se začnou vyvražďovat navzájem. A tato doktrína je tady naplňovaná. No, já mám zase dotaz na tebe, protože jak Česká televize, tak i to zaznělo z úst teda prezidenta generála Pavla, že ta pomoc Ukrajině je jedna část, ale důležité je, a to právě hovořil s tím polským prezidentem Dudou, důležitá je ta poválečná pomoc, ta obnova Ukrajiny. A v podstatě tam zaznělo to, co my posloucháme z těch českých médií neustále, že ta Ukrajina nabízí pro Českou republiku v podstatě velmi výhodné nebo velký výhody v rámci té obnovy, co se týče různých příležitostí pro české firmy a tak dále a tak dále. Já osobně tomu moc nevěřím, už jenom z toho důvodu, že za A je tam korupce, to není žádným tajemstvím, to přiznávají i západní lídři, ale za B hlavně kvůli tomu, že ta Ukrajina nic nemá, když je strašně zadlužená, tak jak by tam potom mohly profitovat české firmy? Mně to prostě nejde dohromady. Zasedu do historie, Zdenku. V roce 1941 a začátkem roku 1942 už v německém generálním štábu vypracovávali změny názvů ulic v Moskvě, ve Stalingradu, v Leningradu. V roce 1941 až 1942. Nic z toho se nakonec nevyplnilo. Je to totéž, jako když ukrajinská strana nabízí České republice poválečnou obnovu východní Ukrajiny, tedy oblastí Doněcka a Luhanska. Je to totéž. Na druhou stranu ruská strana tvrdí, že se jedná o svatou válku. Rusové tuto válku nemohou prohrát, protože kdyby ji prohráli, tak přestanou existovat. To je druhý aspekt tohoto problému válečného. A třetí aspekt je, Ukrajina nejenom, že je nejzadluženější v celé Evropské unii, nejen, že je tam nejnižší životní úroveň a nejvyšší korupce, teď je taky asi na 162. místě tabulek světových, pod nimi snad už je nějaká, já nevím, nějaké africké země, ale hlavně, teď Ukrajině už nic nepatří. Oni prodali i americkým firmám i vlastní 3/4metrovou vrstvu černozemě, která se tam těží, nakládá se a odváží se někam.
Toto mám zase z alternativního webu a nemám to ověřené z jiné strany. Takže je to možná, že je to možná hoax. Nebo hoax. Mm-hmm. Ale je, faktem je ten, že právě toto tam dělal ten Bidenův syn, aby tam rozprodala Ukrajina těm Američanům za hubičku svou zemi de facto. Mm-hmm. To je ale já se tě zeptám ještě na tvůj názor na jinou jezdinku. Česká republika, já jsem se o tom bavil tady s Tomiem Okamurou, který má k těm číslům blíž té sněmovně, tak od doby vypuknutí toho konfliktu 24. února 2022 Česká republika, a teďka to mám k globálu, finanční podpora těch uprchlíků, cena za válečný materiál, cena za munice, zkrátka kompletně ta pomoc Ukrajině za ten rok činí téměř 100 miliard korun. Mm-hmm. A protože každá válka hodně stojí, proto se musí okrádat důchodci. Jo? Mm-hmm. Tak se tě zeptám, ty si myslíš, nebo jak, co si myslíš o tom, že Česká republika toto placení Ukrajině všeho dlouho může vydržet? Proč se ptám? Dneska se mediální, tedy mainstreamová média uvedla, že Argentina je už před svým třetím ekonomickým kolapsem rozpočtu země. Před rozpočtovým krachem. Inflace tam dosáhla více 100% a každým týdnem se zvyšuje. Nehrozí podle tebe něco u nás, Zdenku? Tak jestli to takhle půjde dál, tak já si myslím, že té hrozbě budeme blíž a blíž, a to velice rychle. Já si nemyslím, že by, řekněme, ten pád byl nějak extrémně rychlej nebo přišel extrémně brzy, protože co si budem povídat, ty zahraniční firmy a tak dále, tak tady mají svoje investice, o které určitě nebudou chtít přijít. Každopádně to zadlužení je naprosto příšerný a já řeknu, proč tomu taky tak je. Já jsem náhodou dneska narazil na krátký video, kde Fiala, premiér Fiala vlastně přiznal, že Česká republika dodávala zbraně na Ukrajinu ještě dlouho před vypuknutím té války. Jo? Ano. A je to úplně logické, protože na německých hospodářských novinách, a v podstatě to přiznala i sama Merklová, tak vyšel článek, kde v podstatě psali zaprvé o tom, jak měl Jens Stoltenberg 3. února tiskovou konferenci, o který nenapsali český mainstreamový ani veřejnoprávní média ani písmenko. Proč? Protože Stoltenberg tam jasně řekl, že válka na Ukrajině nezačala v roce 2022, ale začala už v roce 2014. Ano, ano, jo? A to řekl Jens Stoltenberg, generální tajemník NATO. Ano, jo? Ano. U nás se to politicky nehodí, takže tady se o tom prostě zmiňovat nikdo nesměl. Ale pozor, co tam stálo ještě? Stála tam dohoda Minsk 2. A bylo tam jasně napsáno, že dohodu Minsk 2 měli, vlastně nad tím dodržováním měli mít dohled Němci a Francouzi. A Merklová, tedy předtím, dřív to byla Merklová s Holandem, a Merklová přiznala, a otiskl to německý mainstream, není to tak dlouho, že v podstatě ten Minsk 2 byla tam. Oni nikdy neměli zájem na tom sledovat, jestli se ty dohody dodržují nebo nedodržují, ale byl to v podstatě manévr, jak získat pro Ukrajinu čas, aby se stihla vyzbrojit. Takže to je ten, a my, protože jsme samozřejmě pod německým, já to řeknu tak trošku nadneseně, patronátem, tak mě absolutně nepřekvapuje, že právě my jsme dodávali na Ukrajinu zbraně ještě před tím konfliktem.
Já tuhle tu dohodu Minsk 2, tak ta byla opravdu uzavřená a Merkelová se v podstatě prořekla a přiznala, že oni ani nepočítali, že se bude dodržovat, ale Rusko na ní pořád trvalo a proto tam nic nevyvíjelo. A já tuto dohodu Minsk 2 přirovnávám k tomu věhlasnému paktu Molotov-Ribbentrop Zdenku. Mm-hmm. Protože jak Německu, tak Rusku, tedy Sovětskému svazu, šlo o čas. Německo muselo posílit svou branou moc a Rusko muselo posílit taky svou branou moc. A báli se jeden druhýho. A proto ten pakt Molotov-Ribbentrop podepsali a jenom upozorňuju všem těm rusofobům, že podobnou smlouvu o neútočení mělo Německo již předtím, dávno předtím, podepsanou s Francií, s Anglií a s dalšími evropskými státy, a včetně Polska. A teprve poslední stát evropský, tedy Sovětský svaz tehdy, k této smlouvě přikročil. Nešlo o nic jiného, nežli o získávání času oběma stranama. Tady šlo o získávání času, jak si přesně řekl, pro vyzbrojení Ukrajiny. A to, vážení, znamená jednu věc. Nejenom Fialova vláda posílala Rusku, Ukrajině výzbroj, ta to udělala otevřeně a se tím chlubí, ale muselo tam dojít docházet od roku 2014, respektive 15, kdy se to vyhrálo, ten Majdán, při to bylo na přelomu 14 a 15, mm-hmm. tak se na to musela podílet jak Sobotkova, tak Babišova vláda. Mm-hmm. To se tam nezačalo posílat až za Fialy. A tohle bychom měli mít na paměti, že v tom má prsty nejenom Fiala, ale i Sobotka a Babiš. Mm-hmm. Je to přesně tak, protože tady před Fialou byl Babiš a před ním byl samozřejmě Sobotka. Jinak já jenom řeknu takový svůj osobní dojem, co se týče nejhorších vlád, tak dvě ty úplně nejhorší vlády, aspoň pro mě, je teda samozřejmě Fialova vláda teďkon a byla to ta Sobotkova vláda. Ta Sobotkova vláda byla pro mě katastrofální v tom, že v letech 2015-2016 podepisovala úplně příšerný mezinárodní smlouvy a dohody jak na běžícím pásu. A ještě bez toho, aniž by to média zveřejňovala nějak. Takže je to jenom pro jako takový dodatek. Když jsme u té cenzury, tak příklad z Německa. Já vím, že dneska už to nikoho moc netrápí a asi nezajímá, ale přesto se k tomu vrátím. V Německu nyní média naprosto otevřeně píší o dopadech té vakcinační mánie, která v době covidové ty dva roky probíhala na 100 tisíce německých občanů se nejenže potýká, oni jsou tam, ty počty jsou zhruba 2 miliony, co jsou evidovaný, ale spousta z těch lidí podává nyní žaloby, podávají samozřejmě i trestní oznámení, snaží se bránit, protože mají vedlejší účinky nebo trpí těmi dopady vedlejších účinků z těch vakcín, trpí samozřejmě dalšími s tím spojenými problémy a je zajímavé, že ta média to zveřejňují. Co není překvapující, tak jsou Springer média, což je Bild, Welt a tak dále. Ty do té korony šily už v průběhu, ale dokonce i na veřejnoprávní ARD nebo CDF toto zaznívá. A je velice zajímavé, a nyní pozor,
že německý ministr zdravotnictví Karel Lauterbach sám přiznal na veřejnoprávní německé televizi, že vlastně ano, že po těch vakcínách existují nejzávažnější poškození a vedlejší účinky, které donedávna v těch médiích vůbec nesměly být zmiňovány. A mně tohleto trošičku vrtá hlavou už jenom z toho důvodu, že teďkon od května by Evropská unie měla vlastně povinně nechat zavést ty očkovací průkazy, covid pasy. A na druhou stranu, já tady vidím ten obrovský rozdíl právě té práce těch médií u nás a těch médií v Německu. Já si to nedokážu vysvětlit, Vladimíre, nevíš, čím to může být, že v Německu se teďkon vlastně, přitom ten Lauterbach je vládní politik, jo? Ten je teďkon jejich vládní ministr, že oni to takto přiznávají. V Německu existuje stále ještě parlamentní demokracie v tom pravém slova smyslu. Tam jsou ještě i strany a poslanci, kteří jsou sice v koalici, ale ne se vším, co dělá vláda, souhlasí. A ta vláda musí lavírovat tak, aby nepřišla o důvěru eventuálně. U nás je naprosto rozdílný stav. U nás má ta koalice ve sněmovně pohodlnou 108, takže si může ohýbat ústavu, změnit zákony, dělat, co chce. Má senát, který to posvětí, a má prezidenta, který to podepíše. A to je ten rozdíl mezi německou politickou, řekl bych, kulturou a českou. O české politické kultuře se tady už vůbec nedá mluvit, protože tady žádná politická kultura není. Tady je to čistě nadvláda pětikolky. Jestli jsme kdysi za minulého režimu měli tady nadvládu Národní fronty, tak dneska tady máme Národní pětikoalici. Je to totéž. Naprostá nadvláda. Popření veškerých ideálů z listopadu 89 a následných let dvou. V Německu je mnohem větší svoboda slova než tady, protože ta vláda se lidí bojí. Tato Fialová vláda pro to, co dělá, a dělá to naprosto otevřeně a směšně, ale zároveň tragicky pro tento lid a stát, tak si nebere už ani ohledy na to, aby jako aspoň na oko se tvářila demokraticky. A navíc ještě, teď se vrátím k tomu covidu s poznámkou, když jsem tady měl posledně Soňu Pekovou a zase ji hodlám pozvat do vysílání, tak ona pečlivě sleduje ty lékařské a vědecké záležitosti ve světě a především ve Spojených státech. Tam už nyní probíhá, říkala, řada soudních přelíčení s lékaři, kteří nutili lidi očkovat se Pfizerem a dalšíma těma Sairajtama. Mm-hmm. Jo, a na druhou stranu jsem se zase dočetl, že Bill Gates už vykřikuje, že se na nás řítí další pandemická vlna. A tentokrát to bude ne COVID-19, ale nazvali to nějak jinak. Já jsem si to pamatoval, už jsem to zapomněl. A že už se na to ty farmaceutické firmy dopředu připravují. No, protože to je zase ohromný kšeft. Zděnku, Pfizer, Moderna, Johnson a já nevím, jaký ty firmy všechny byly, to byl největší kšeft farmaceutických firm v historii lidstva. Ano, ano. Jo, takže si to nedovedeme představit a bylo to proti lidem. Mm-hmm. Jo, takže v podstatě
Tady si o něčem takovém můžeme nechat, o těch soudních procesech jako ve Spojených státech můžeme nechat jenom zdát, protože tady by to ty soudy okamžitě všechno smetly pod stůl. Tak. Na rozdíl od takových zločinců, jako jsme třeba my, Svobodné rádio, já, Pepa Skála a Jiří Václavík, který Šifrín, a my můžeme mít jedině štěstí při souzení novodobého prokurátora nebo soudce vaše, že v České republice už byl zrušen trest smrti, protože nejradši by nám dali tento nejvyšší trest, taky tu podmínku jsme dostali úplně nejvyšší, která může být na 5 let. Zatímco řidič, který byl spoluviníkem nehody se zabitím člověka, dostal stejný trest, tedy 8 měsíců, ale s podmínečním odkladem na 2 měsíce. My jsme dostali stejný trest, 8 měsíců, ale na odklad na 5 let, protože se nás pokusili nebo snaží tímto umlčet. Takže u nás nejsem Zdenku přesvědčen o tom, že bychom se mohli někdy dostat na úroveň Spojených států, co se týče toho z ty svobody slova. A dneska to je i v Německu. Je lepší a svobodnější než u nás. Ano, já to můžu potvrdit. V tom Německu skutečně člověk může vyjádřit svůj názor, svoje myšlenky bez toho, aniž by tam byl takovýmhle způsobem perzekuován jako třeba právě Vladimír a nebo pan Skála. Tak, Vladimíre, já bych teď přešel ještě k jednomu tématu. Ano. A to je to nové rozhodnutí Evropského parlamentu, který se nám vyslovil pro přísnější požadavky na energetickou účinnost budov. Protože Evropská unie chce být samozřejmě do roku 2050 klimaticky neutrální a tak plánuje zavést povinnost renovovat takzvaně energeticky neefektivní budovy. A německý hospodářský k tomu noviny k tomu ale napsali, že mnoho Němců tak přijde o své domovy. Proč? Protože tam se ty energetické třídy budou muset u těch majitelů, nebo ti majitelé nemovitosti budou muset ty energetické třídy snižovat, tedy těmi renovacemi. A spousta těch majitelů domů na to a nemovitostí na to samozřejmě nebude mít peníze. Ale je tam hraje roli ještě jedna věc. A to ta, že v podstatě dojde automaticky těmhle s tím novým nařízením tak k podhodnocení ceny nemovitostí, protože ty, který prostě nebudou odpovídat, tak jim spadne neuvěřitelně cena na trhu. Takže je to další vlastně okradení a i částečně se dá říct vyvlastnění části občanů země. A v České republice si myslím, to nebude jinak. Samozřejmě jsou tam nějaké výjimky, netýká se to historických budov, netýká se to například prostor nebo budov, které jsou využívané jen dočasně, ale takových klasických rodinných baráků se to samozřejmě bude týkat. Takže zajímavý ještě je, že už v říjnu minulého roku se na tom dohodli národní státy. Teď se ještě čeká, až to odklepne Evropská rada. Tak a mě by zajímalo, jestli pro tohleto zvedne ruku Fialová vláda, protože to bude konec nemovitostí nebo vlastnění nemovitostí pro spoustu lidí. Já to vezmu zase trošku
trošičku ze široka, ale velmi krátce. Když jsem před lety studoval docela pečlivě a ze zahraničních zdrojů, především amerických zdrojů, a udělal o tom pořad o cílech nového světového řádu, o kterých oficiálně o tomto řádu oficiálně mluvil v roce 89 už prezident George Bush starší při svém projevu, myslím, že inauguračním projevu dokonce, že se musíme přizpůsobit New World Order, tak tam je jedna z tezí si zavést tu světovou vládu, jednu měnu, jednu církev a tak dále, ale zrušit veškeré soukromé vlastnictví čehokoliv. Takže se začalo na tom pracovat. Začali se naprosto nesmyslně napříč Evropou, mluvit o Evropě, že jinde ve světě se tak nešílí. Oni chtějí v první řadě zničit Evropu. Tak se najednou začaly strašně šíleně zvedat ceny nemovitostí. Naprosto nepochopitelně. Dům, který byl v roce, dejme tomu 70, postaven za 200 tisíc korun v roce 1970, tak v roce 2020 měl 6 milionů cenu. Ten dům samozřejmě není zateplen. A teď si vezměme, kolik tady je starých, renovovaných domů, ve kterých žijí důchodci, kteří tam a nemají, v žádném případě nemají šanci to nechat zateplit. Protože na to prostě z toho důchodu nemají. A to je ten důvod. Proč myslíš, že současně s tímhletím nařízením naše vláda, pan Stanjura, přišel, že se bude dvojnásobně zvyšovat daň z nemovitostí. Podle mého názoru daň z nemovitostí je naprosto nemravná a zločinecká daň, protože ti lidé si zaprvé postavili ty nemovitosti ze zdaněných peněz, anebo je nakoupili také ze zdaněných peněz. Nicméně to jde součinností s tím povinným zateplením. A dokonce jsem četl, že tam bude povinnost si pořídit na střechy soláry. Mm-hmm. Je ten, kdo to nebude mít, a to je většina lidí v naší České republice, když tady byl ve středu Tomio Okamura, tak má statisticky zjištěno, že už přes 2 miliony lidí je podle Eurostatu nastanovený Evropskou unii na hranici anebo pod hranicí bídy. Mnozí z těchto lidí, většinou důchodci, žijí v těch domcích, které jsou staré i 100 let. Tak ti od své nemovitosti přijdou. Proto to všechno je. Proto jsem hovořil o té doktríně zničit soukromé vlastnictví. Už se uvažuje, že se znova jako za minulého režimu změní statut například osobních aut nebo motorek z vlastníka na držitele. Mm-hmm. Protože jestliže je někdo držitel a zaplatí si to všechno v plný parádě ze svýho, tak mu to ten stát může kdykoliv zabavit, protože on není vlastník, on je držitel. Mm-hmm. Vlastníkem té fakto je prostě stát. A toto všechno se děje jenom proto, aby se ve konečné fázi naprosto eliminovalo soukromé vlastnictví. A podle inženýra Vladimíra Štěpána Česká republika má největší procento nemovitostí ve soukromém vlastnictví v celé Evropské unii a možná v celé Evropě. Mm-hmm. Protože u nás jsme byli vždycky vedení historicky, máme to v genech, a to je to pevnost udržet grunt, se tomu říkalo na Moravě. Jo? Takže toto všechno je dělané právě podle plánu toho nového světového řádu. A když jsem před 9 lety o tom hovořil, tak jsem byl nazývaný, že jsem
že jsem šílenec a že jsem dezinformátor, tenkrát se to říkalo jinak, jo, nadávali mi, ono se to všechno naplňuje. Všechno to, co jsem tam tehdy četl, co jsem si připravil, tak se naplňuje. Já jsem taky, Zdenku, přesvědčen o tom, že jestliže to naše vláda uzákoní, naše sněmovna to musí uzákonit, mají 108, mají senát, mají prezidenta, takže to udělají. A většina lidí přijde opravdu o své nemovitosti. Mm-hmm. Jedině s výjimkou těch nových baráků, které jsou samozřejmě už normálně lidsky pochopitelných úsporných důvodů zateplené. Ano. A já k tomu jenom, Vladimíre, než půjdeme na přestávku, tak já k tomu jenom dodám, že na ty renovace mají být k dispozici i peníze z fondů Evropské unie. Na konci roku 2021 komise uvedla, že do roku 2030 bude z rozpočtu Evropské unie k dispozici až 150 miliard eur a parlament taktéž tvrdí, že státy Evropské unie by měly usnadnit přístup k dotacím a financování. Takže za mě z toho vyplývá opět snaha o další zbytečné zadlužování těch národních nebo členských států Evropské unie. Naprosto přesně, ano. Ano, protože stát, který je zadlužen, tak se stává otrokem dlužníka, teda věřitele. Mm-hmm. Otrokem věřitele. A oni potřebují tady mít otrocké státy, než je totálně zruší. A toto je jedna z těch cest. Protože Evropská unie, Zdenku, a to se na tom shodneme úplně asi všichni naši posluchači, nemá jiné prostředky finanční než ty, které vybere od členských států, to znamená od lidí. Ano. Takže lidi si platí ze svých daní svého ničitele. Mhm. A to je největší ten paradox. Je to přesně tak. Je tam akorát ještě jedna výjimka, která se České republiky rozhodně s touhletou vládou netýká a týkat nebude. A to ta, že tyhle ty, řekněme, ty postupy a ty renovace a ten rozsah si mají ty členské státy podle vlastních možností regulovat nebo korigovat sami. Samozřejmě je naprosto jasné, že Fialova vláda udělá všechno proto, aby se zavděčila Bruselu, aby ty lidi tady, jak se říká, strhala z kůže. I když teoreticky od Unie má tu možnost to těm lidem třeba ulehčit, pokud to projde tou Radou Evropy. Takže uvidíme. Dobře, Vladimíre, máme tady 20. hodinu, takže si dáme 15-minutovou přestávku, pustím posluchačům nějakou muziku a za 15 minut se budu těšit s tebou a s posluchači opět naslyšenou. Taky se budu těšit. Mhm, díky. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já vás opět vítám u dnešního společného vysílání Studia Berlín a Studia Beta a vysílám ve vysílání opět i Vladimíra. Vladimíre, slyšíme se? Ano, slyšíme se, já tě slyším. Mm-hmm. Dobře, jasně. Tak je to skvělý. Telefonní číslo do studia 608 065 958. Telefon je připravený jak na vaše dotazy, tak i na vaše telefonické hovory. Než se ale dostaneme k těm vašim dotazům, tak jedna taková ještě pozitivní věc, ať nám posluchači nenadávají, že jsme pořád jenom negativní. V Holandsku zvítězila ve volbách strana, která strana zemědělců, v podstatě za kterou stojí ty obrovské protesty, které ovládaly celou zem, když jim vláda chtěla vzít
zemědělcům vlastně půdu, nutila je vybíjet dobytek a podobně. Proč o tom mluvím? Protože v jednom z minulých vysílání jsem dostal dotaz od posluchače, jak dopadly ty různé žaloby a podobně, tak já si myslím, že odpověď je už jasná. Ty žaloby jsou v podstatě už dneska irelevantní, protože Holanďané nebo Nizozemci si zvolili vládu, která tohleto po nich už snad nikdy chtít nebude. A globalistům se nepodařilo vlastně zničit. Holandsko je jedno z největších producentů v Evropě, hlavně masa. A pro celou Evropskou unii to se globalistům nepodařilo zničit a nepodařilo se jim to i přesto, že tam například izraelská firma nechala vybudovat dvě farmy na červy. Takže to jenom pro úvod. Vladimíre, slýcháváme tady mnoho let, se dá říct, takový různý výkřiky, že demonstrace nemají smysl a že demonstrace nemají cenu. Jak to vidíš ty v souvislosti s tím teďkon, vlastně jak to dopadlo v Holandsku? Je to klasický případ. Demonstrace jsou katalyzátorem, urychlovačem dění. Mm-hmm. Ty sami o sobě nedokáží tu vládu vyhnat, změnit. Ale zvednou na lidi, otevřou lidem oči a ty lidé poznají, koho by měli volit, kdo aspoň mají důvěru v tom, že se jich budou zastávat. A tady je zásadní rozdíl mezi Nizozemskem a Českou republikou. V Nizozemsku ty protesty zvedly lidi, protože si... My máme jednu posluchačku, která píše z Nizozemska a další. A tam ti lidé se obávali o to, že budou muset žrát opravdu ty červy, když to řeknu takhle pejorativně. Mm-hmm. A výsledkem byly ty volby. U nás se to vědělo, že jakmile se dostane k moci pětikolka, co bude následovat. A přesto troje za sebou jdoucí volby vyzněly právě pro ty, kteří nás tady chtějí zničit. A to je právě ten, řekl bych, vyspělost, politická vyspělost a put sebezáchovy Nizozemců, který u nás už teďka chybí. To je ten rozdíl. Mm-hmm. Takže demonstrace jsou důležité, aby zvedly lidi, ale výsledkem by měly být potom volby. Já jsem naprosto stejného názoru. Dobře, přejdeme tedy k dotazům posluchačů. Dobrý večer do vysílání skvělým vlastencům panu Vladimírovi a Zdeňkovi. Dnes jenom přání mám, zůstaňte pořád skvělí pro nás, my na oplátku věříme ve vás. Díky za vše, co děláte pro lepší budoucnost České republiky. Klobouček smeká Bohdan ze Slezska. PS skvělá je... Čeká rodina SR, redaktoři i celá rodina Svobodného rádia, redaktoři i posluchači a palce nahoru s českými vlajkami. Takže to je od Bohdana ze Slezska. Bohdan je náš pravidelný posluchač, pravidelný přispívatel. Zdravím do Slezska, Bohdana, a buďte s námi, my jsme s vámi. Tak, já také zdravím a přijmu, máme tady hovor. Pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíte mě dobře? Ano, slyšíme vás skvěle. Tak, teď nevím, kdo je koho host, tak vás zdravím oba. My máme společné vysílání, takže... Já vím. Já volám z Německa a první, co bych chtěla říct, že panu Kapalovi chci moc, moc, moc poděkovat za jeho čtení knížky. Každý den poslouchám, když jsem na cestě, kdekoliv, mám to v autě nebo na uších a musím se přiznat, že už jsem teda několikrát brečela.
Máte na mysli kterou? Takže moc krát děkuju. Teď bych se chtěla vrátit k té opozici v Německu. Slyšíte mě? Ano, ano, povídejte. Jo, takže my máme opozici. CDU, to byla bývalá Merklová, a AfD, to je jako u vás SPD, a ještě máme Linke, to jsou jako komunisti. Mm-hmm. To znamená, že ta opozice se nenechá tak, jak bych to řekla, odpinknout jako u vás. Já jsem slyšela paní Schillerovou u paní Bobošíkový. Paní Schillerová řekla, že z SPD nikdy nemůžou jít, protože ANO nikdy nepůjde proti Evropské unii a proti NATO. Mm-hmm. Tak s tou Evropskou unii bych to pochopila, protože ta se rozpadne stejně sama od sebe, ale nechápu, že chtějí zůstat v NATO. Hmm. Pak bych chtěla něco říct paní Pekový, která říkala, že Češi nikdy nepůjdou proti Čechům, jestli si, pane Kapale, pamatujete, když nebudou ty lidé moc platit ty daně za ty domky, že ty Češi proti Čechům nepůjdou. Já jsem to dnes viděla na té demonstraci v Praze, jak Češi šli proti Čechům. Musím říct, že válka je hrozná, ale když mlátí vlastní národ, vlastní národ, tak to je snad to nejhorší, co může být. Mm-hmm. Takže to je mi moc líto, protože já tady koukám na demonstrace, jestli jsou to v Rakousku, v Berlíně nebo kdekoliv, tak ty obrněnce, nebo jak jim říkáte, tak stojí a dokud na ně nikdo nehází kameny nebo jim nenadává, tak nejdou proti ním. Tak nevím, co se u vás děje. Já nechápu, že ty lidé, kteří se na to koukají, že to tak nechají být. To bych chtěla od vás vědět, jak tomu rozumíte vy, že všichni na to koukají, že tam mlátí lidi, vlastní lidi, jako Češi, policisté, a nikdo se nezvedne, nikdo k tomu nic neřekne, nikdo neprotestuje. Mm-hmm. Takže vám přeju hezký večer a budu poslouchat. Mm-hmm. Nashledanou. Děkujeme moc krát za zavolání. Naslyšenou. Já bych chtěl paní do Německa jenom zkázat, že to není pravda, že se tady nic neděje. Proti tomu zásahu už vznášejí protesty právě SPD, konkrétně poslanec Radek Koten, který je členem toho bezpečnostního výboru, tak chce iniciovat vyšetřovací komisi na ten neadekvátní zásah na tom ochozu Národního muzea. To je jedna věc. Druhá věc. Každý stát si vychovává represivní složky, které nemají žádné ozbrojené složky, které nemají žádný jiný důvod, než jít proti vlastním lidem. Jsou tyhle ti těžkooděnci ve všech státech světa. Já jsem viděl videa, kdy německé oddíly policejní těžkooděnců utíkali jak zajíci před útočícími hordami muslimů. A pak jsem viděl v Lipsku, byla v demonstrace, kde v té demonstraci šly matky z kočárky a starší lidé, a na ně ti těžkooděnci brutálně taky zaútočili. Podívejme se na Francii a žluté vesty. Ve Francii byly závěry, jak hoří Paříž, zapálená muslimskými imigranty. Policie před nimi utíkala, protože měla rozkaz. A při protestech žlutých vest na ně Macron poslal obrněné vozidla, ty OTčka. Stříleli do nich gumovými projektily a stříleli jim na hlavy. To znamená, že tam několik lidí, zaprvé jeden člověk byl zabit a několik lidí přišlo o oči. Takže není pravda, že to je české specifikum. Na druhou stranu, co se týče paní Peková, je idealistka. Já jsem jí to i v tom pořadu sám říkal, že to tak nebude, že Češi nepůjdou, půjdou a vždycky šli, protože jsou vždycky v každém národě lidi, kteří si své
mindráky a nízké sebevědomí léčí tím, že se dají do těch ozbrojených složek a chrání je ta uniforma a beztrestnost. Takže to, co se stalo na tom Václavském náměstí u muzea, vzbudilo velký odpor mezi lidem. Jsou tam podávány na policii trestní oznámení, jsou tam žádosti na vyšetření, a to i od politiků. A co se týče poslední otázky na ANO, uvědomte si, že Andrej Babiš je oligarcha. Oligarcha nikdy nepůjde proti svému chlebodárci. On je na těch dotacích z Bruselu ekonomicky závislý. To je jedna věc. A za druhé, Andrej Babiš vlastní v Německu, jméno mi vypadlo, největší továrnu na umělá hnojiva v Evropě, která ho stála 1 200 000 000 eur. A to si vzal půjčku u německých a anglických bank. Takže kdyby byl proti Evropské unii, kdyby byl proti NATO, tak by ho tyto banky totálně, ale totálně finančně zničily. Takže ANO není vlastenecká strana. Mm-hmm. Takže asi takhle. Dobře, já to jenom doplním, že ona částečně měla paní posluchačka samozřejmě pravdu, protože já jsem těch demonstrací v Německu i v České republice zažil nespočet, na kterých jsem byl, ale já když si vzpomenu na demonstraci v Berlíně, když bylo to covidové šílenství a sjelo se tam opravdu několik desítek, možná stovek, přes 100 tisíc lidí do Berlína a před německý Bundestag, tak ti policisté proti něm zasahovali teda velice, velice brutálním způsobem. Vodními děli, byla docela zima, jo, pamatujeme si na to, a dokonce tam zatkli jednoho poslance, už si nepamatuju kterého, ale jednoho poslance z AFD, který chtěl mezi ty demonstranty vlastně před nimi nějak vystoupit, tak vlastně jen co udělal tři kroky ven z těch dveří, tak na něm okamžitě leželi těžkohoděnci a odvedli ho pryč, nebo respektive ho zatkli a odvedli ho pryč. Takže i takové věci se prostě dějí a ono je to, já bych řekl, že je to všude podobné. Takže tak. Všude je to podobné. Mm-hmm. Každý ten stát, ta vláda, naprosto každá vláda, má policii proti svým vlastním lidem. Armáda může za optimálních podmínek a optimálního vedení státu fungovat jako obrana státu. Mm-hmm. Při nejhorších příležitostech může být použita i proti lidem. Ale policie je jenom represivní ozbrojená složka proti vlastním lidem. Mm-hmm. Tak, bude nám teď zvonit telefon, přesně tak, takže já přijmu další telefonní hovor. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Hanka, Praha 11. Dobrý večer, paní Hanko. Vy jste mluvil o Holandsku a o tom vybíjení těch zvířat. Já jsem zachytila u vašeho kolegy Ivana Botavy v jeho vysílání včera nějaký článek, kde se mluvilo o těch laboratořích, co mají Američané po celém světě, a taky je měli na Ukrajině a mají v Pobaltí a kolem Ruska, kolem dokola, v podstatě všude. A z těch laboratoří šíření afrického prasečího moru. Že už to opravdu jako bylo nějak vypuštěno nebo uniklo, nebo prostě, ale onemocněli a museli se vybíjet zvířata. Mm-hmm. Právě myslím, že v jedné té pobaltské zemi, v Polsku a ještě někde. Takže oni zase na to půjdou asi touto cestou, mám takový pocit. Mhm. Já vám k tomu ještě dodal, jestli můžu. A jestli můžu ještě k tomu zateplování, tak si, já nemám televizi, ale zachytila jsem ze CNN nějakou debatu toho Piráta Pexy a paní Konečný
a ona mu to tam zase zmandala, protože on je fakt jako pirát prostě. A lidi psali do těch komentářů tam a někdo to tam vyčíslil až k milionu, protože říkal zateplení, solárik, tepelný čerpadlo a prostě jenom, že tam byla nějaká taková zelená příšera, mladá holka asi, a ta tam furt na všechno psala. No ale teď vy jste milionář, teď máte dům, to my nemáme vlastnický bydlení a když na to nemáte, no tak ho prodejte tomu, kdo na to má, jo. Takže takovýhle reakce a pochopitelně se tam i ozývali lidi, kteří mají staré domy, třeba i 100 let a víc, po rodičích, prarodičích, a psala tam nějaká paní, která teda v dobrý víře si nechala vyměnit okna u takhle starý, 120 let starý dům psala. Vyměnit okna a na zkoušku zateplit jenom jeden pokoj. No, tak má plíseň v domě a v tom pokojíku je teče voda ze zdi a nemůže ho používat. Jo, takže takhle to jako bude. A mě napadlo, když jsem to tam právě četla, že to bude skvělý korupční prostředí, protože se mluví, že tam musí být nějaký ty energetické štítky, který bude nejspíš někdo přidělovat a takovej dotyčnej klidně přijde, že jo, a když bude chtít, no tak vždycky najde chybu na tom. A pak jenom bude čekat, co mu kdo strčí, nebo si i k některým možná řekne, že jo. Mě tak napadlo. No. Dobře. Tak, dobře. Jinak k tomu našemu ministrovi, jo, novýmu, teď vyjmenovanému, co řekl, že se Českou tepluje dvakrát rychleji. Hladí. Tak už jsem na to slyšela skvělou reakci. No tak proč se teda musí zateplovat ty baráky, když je to tady tak otepluje? Tak to jen spíš je pro pobavení. Já budu poslouchat. Děkuju vám za pěkný vysílání a panu Kapalovi děkuju stejně jako ta paní za tu báječnou knížku o tom vašem dědečkovi, babičce, mamince a i za tu druhou o tom dětství. Je to nádherný a už jsem vás chválila i paní Soně, že jsem říkala, že jste úžasný, nejenom, že si to dokážete v té hlavě všechno udržet, ale že jste schopen to takhle nádherně sepsat a že i lidi, já jsem třeba ročník 64, tak nevím nic o 50. letech a válce a to, jenom od babičky a od tatínka a od vás se nevím plus prostě novýho, že jo, co by mě vůbec třeba ani nenapadlo. Takže vám moc děkuju. A mějte se pěkně oba a pěkný večer. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Tak, Vladimíre. K tomu prasečímu moru, tak je zjištěno vědecky, že to bylo uměle rozšířené právě do toho Pobaltí a do toho severního Polska, protože ten prasečí vir, je to africký, teda prasečí mor, ten virus, je v podstatě neschopen se šířit v chladných oblastech. Mm-hmm. Sám od sebe, přirozenou cestou. Proto taky je to africký prasečí mor. Takže to tam někdo musel šířit, samozřejmě. A paní má naprostou pravdu. Ty biologické laboratoře jsou v prstenci okolo celého ruského státu, kromě států, které postsovětských, které spolupracují s Ruskem, tak ale například jsou i v Arménii, jo, rozmístěny. Takže tady je jasně vidět, o co tady jde. Tam se vyrábějí novodobé biologické zbraně. Takže asi, to asi k tomu, co bych chtěl říct. Mm-hmm. Vladimíre, já jenom takovou poznámku. Já když projíždím Německem, teda přes Drážďany směrem na Berlín, tak na těch Raststätten, na těch odpočívadlech pro auta, tak všude tam na nich visí varovné cedule právě, které upozorňují na výskyt tohoto afrického prasečího moru.
Takže je to skutečně tak. Já nevím, jestli to má souvislosti s nějakými biolaboratořemi. Každopádně toto, tyhle ty varovné cedule jsou všudy přítomný a hlavně jsou tam hrozně dlouho. Jo, já co je pamatuju, tak minimálně 2 roky, možná 3 roky dozadu. No. Což se ještě ale o tom prasečím moru vůbec nepsalo. Zdenku, ono se jedná o jednu věc. A zase jdu do historie. Jestliže nemohl jeden stát dobít pevnosti toho druhého, tak je vyhladověl. Evropa je potřeba zničit. To je zásadní první plán nového světového řádu. Evropa je příliš bohatá, příliš schopná, příliš hrdá a příliš svébytná. Tak se musí zničit. A je tragédie, že si státy a jejich vlády pod sebou schválně, úmyslně a vědomě podřezávají větev. Tak ono, co si budeme povídat, kdyby Spojené státy nesouhlasily, tak Evropská unie tohoto formátu nevznikla. Nikdo si to neuvědomuje, jsou tady lidi, kteří tvrdí, Evropská unie konkuruje Spojeným státům. Vždyť je to nesmysl, Evropská unie vznikla jenom z dobrozdání evropského a amerického deep state a globalistů a bankéřů. V tom dlouhodobém plánu ovládnutí světa. Jo, takže to, že tady teďka je ptačí chřipka, vybíjejí se slepice, že se vybíjely šílené krávy, že se v podstatě zlikvidovalo zemědělské a soběstačnost v České republice, to všechno je součástí plánu na vyhladovění Evropy. A navíc četl jsem studii lékaře a nějakého entomologa se doplňovali, že ty rozemletí brouci, mimochodem prej Lidl, jsem někde četl, prodává už mouku, kde jsou ty rozemletý brouci taky, jo, že to je část normálního obilnin a doplněný těma broukama, je to tam prej nějak malinký nápis je tam, má to prodávat i Penny, jsem se dočetl, takže do obou těchto řetězců nechodíme, ale že oni, ty brouci, mají v sobě velké množství chitinu, například všechny krovky, všechny ty zadečky, takové ty tvrdé, veškerý hmyz je z chitinu. A ten chitin tělo nedokáže vyloučit. On se usazuje a tím, jak se usazuje, tak vznikají ložiska karcinomů. Takže ti lidé, kteří jsou státy, kteří jsou na to geneticky připravení nebo geneticky zvyklí, třeba asijské státy, některé africké státy a národnosti, ty brouky jedí a nevadí jim to. Je to totéž, jako když přišli do Severní Ameriky biološi, tak vymírali celé vesnice na obyčejnou chřipku, protože ten jejich imunitní systém na to nebyl připravený. Evropský systém zažívací není připraven na odbourávání chytinu. Takže je to zase jenom snaha o depopulaci Evropy. Hlavně co se týče vůbec pojídání hmyzu jako takového, tak co je toho znakem, nebo co je to znakem, je to znakem chudoby, protože hmyz se jí v těch nejchudších, zejména v těch nejchudších zemích světa. Takže tam nás Evropská unie vede. Já teď jenom v rychlosti odpovím na jeden technický dotaz. Dobrý večer, pane Chytra, nevím, jestli rádio nefunguje pouze mě, nebo je to všude. Hezký večer, Silvie Ústí. Mně tady jedou všechny streamy, posluchači nám volají, takže na naší straně tentokrát problém není. Tak, tady... Já jsem dodal, my tady máme oba dva vysílací program,
kde je zaznamenán průběh vysílání a jakékoliv výpadky se nám tady na grafu objeví, včetně streamů, které nejdou. Takže může se stát, že vám to někde vypadlo v přenosu a teď se tam udělá smyčka. Chce to, protože tady to opravdu jede úplně perfektně. Mm-hmm. Tak jenom té posluchači nebo posluchačce, já nevím, tak poradím, aby restartovala počítač. To mnohdy pomůže. Mm-hmm. Dobře, Vladimíre, děkuju. A jdu hned na další dotaz. Dobrý večer. Poválečná pomoc Ukrajině bude splácena penězi, které tam posílá Fiala z peněz daňových poplatníků našeho státu a proto se zapomnělo dát do rozpočtu na valorizaci důchodů. No a proč visí ukrajinská vlajka na muzeu? Je třeba zakrýt na fasádě díry z roku 1968 po okupaci ukrajinským velením a dát na vědomí českému národu, že už tady dvakrát byli. Pan Mirek Vaněk. Tak já jenom k té první části ještě bych chtěl doplnit, že jsem, myslím, že to bylo na České televizi, že jsem četl, že jak byl náš prezident generál Pavel právě v Polsku na návštěvě u prezidenta Dudy, tak že tam hovořili o té pomoci, teda v rámci té poválečné toho poválečního obnovení Ukrajiny pomocí Marshallova plánu. Tak, takže to je jenom dodatek k tomu. Tak Vladimíre? Tak zaprvé já osobně neříkám náš prezident, já říkám jejich prezident, protože toto není prezident nás, pravověrných Čechů, ale je to jejich prezident. Tak to za prvé, jenom taková připomínka. Dobře. Za druhé, Marshallův plán, poválečný generál Marshall vymyslel nádherný systém, jak si podrobit Evropu. A přes konzervy a přes pomoc. Protože ta pomoc přicházela samozřejmě za veliké peníze. A státy, které se Marshallova plánu zúčastnili, tehdejší Československo to odmítlo. Pamatujeme si, já si jako kluk pamatuju, že naši rodiče nebo moji rodiče a babička s dědou hovořili o tom, že se sem občas propašovali konzervy UNRA, byly součástí toho Marshallova plánu. Tak v podstatě od té doby ovládají ekonomicky všechny státy, které přijali tento Marshallův plán. A nejvíc na tom prodělalo Německo, které bylo opravdu rozbité a bylo ve špatném stavu, protože Američané nebo americká vláda s Němci nikdy neuzavřela mírovou smlouvu. Německá republika nebo Německá spolková republika je dodneš okupovaná země vojsky Spojených států. Tehdy, podle zaprvé kapitulační smlouvy a postupimské dohody, byly okupačními armádami všichni čtyři spojenci, tedy Spojené státy, Anglie, Francie zásluhou generála de Gaulle, takzvaných svobodných Francouzů, a Sovětského svazu. Francie a Anglie se z jejich okupačních armád vzdala poměrně brzy. Sovětská armáda z Německa odešla po 89. roce. Americká armáda má okupační smlouvu potvrzenou na 99 let, což je tedy do roku 2044. Mm-hmm. A je známo, že země, která je oficiálně okupovaná, nesmí udělat nic bez souhlasu okupanta. Je to, Zdenku, ty to víš, je to třeba takový důsledek je ten, že když jsou v Německu volby, tak se nejdříve musí do určité vládní agentury Spojených států nahlásit všichni kandidáti, kteří třeba na kancléře, kteří padají v úvahu,
Američani si z toho vyberou, selektují, řeknou ten ne, ten ne, ten ano. A pak řeknou a tento bude kancléřem. Ten je jejich vybraný. A taky to tak vždycky je. Mm-hmm. Takže to je jenom k tomu takový ten dodatek, že Marshallův plán, který plánují něco podobného, plánují na Ukrajinu, tak jenom prohloubí konec Ukrajiny jako samostatného státu. Ano. Tak a já tady mám, Vladimíre, další dotaz, ale přiznám se, že ho moc nechápu, možná mu porozumíš ty. Dobrý večer, pane Chytro, prosím vás, jak se chystá v Německu zavedení emisních povolenek domy v České republice, kde budou zahrnuty v ceně fosilních paliv? V České republice emisní povolenky budou zavedeny i benzínu a nafty. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Ty emisní povolenky, takhle v Německu, jak to je, nevím, ale emisní povolenky jsou už v podstatě součástí ceny jak fosilních paliv, tak i ropných produktů, což je taky fosilní palivo, pro které musí platit ty výrobci, to znamená ty doly nebo ty rafinérie, a proto ty ceny takhle vyrostly nahoru. Nově jsou dělané ty emisní povolenky pro firmy a je to součástí kupčení a kšeftů. Vysvětlím. Mm-hmm. Máme tady třeba v republice fabriku, která má stanovený určitý počet tun těch odpadů, co jdou do vzduchu. Ale ta fabrika polovinu z toho svou produkcí nenaplní. Takže ona ty emisní povolenky musí nakoupit, protože to je nařízený. Ale ona je nepotřebuje, protože tolik toho nevyrábí. No tak polovinu těch emisních povolenek prodá fabrice, která je překračuje a platila by ohromné penále a pokuty. No tak si je koupí, výdej to pořád laciněji. A tak se všechny fabriky předhánějí k tomu, aby dostali těch emisních povolenek co nejvíc, aby s nimi kupčili. A existuje dokonce nějaká burza, jsem se dočetl někde s emisními povolenkami, to součástí normálně burzovních obchodů. Takže to není vůbec nic pro dobro planety, ale hlavně, vážení přátelé, a ty, Zdenku, dívejme se na mapu světa. Nikde jinde na světě než v Evropě se toto šílenství neprovozuje. Nikde jinde. Tak Evropa, která má nějakých 650 milionů lidí, bude zachraňovat 8 miliard lidí na světě. Je to, opět to musím říct, toto všechno je pouze plán na zničení Evropy. A ten konečný důsledek, no je to naplnění Kalergiho plánu. Evropa se stane úrovní pod rozvojovou zemí, kde nebude průmysl, kde v podstatě nebude možnost pořádného zaměstnání, a potom tady nastanou vlády všelijakých těch muslimských a afrických a dalších gengů. A pak přijde ten globalizátor a řekne, my vám tady uděláme pořádek, ale budete muset přijmout jedinou vládu, jediné náboženství, jedinou měnu a naše rozhodování. A pak vám uděláme pořádek. Mm-hmm. Ten cíl zničit soběstačnost a vůbec důstojnost Evropy a lidí v Evropě, protože Evropani jim vadí nejvíc. Je to přesně tak, jak říkáš, Ursula von der Leyen, která teda předtím, než se stala evropskou komisařkou nebo šéfkou Evropské komise, tak zničila nebo zrujnovala 3 spolkový německý ministerstva, tak poté, co nastoupila do funkce šéfky Evropské komise, tak mezi prvními vlastně co sdělila, takže Evropa bude líderem vlastně dosažení té ekologické neutrality na světě.
ona už to predikovala dopředu. A je velice s podivem, nebo je to naprostá neomalenost a drzost, že i čeští politici, když jim někdo argumentuje tím, že například taková Čína, Indie, ale ani samotné USA se k takovýmhle drastickým opatřením nepřipojili, tak oni argumentují tím, že ne, že to není pravda, že všichni se do toho zapojili. Je to samozřejmě naprostá lež, protože Čína, ta si dělá úplně, co chce, oni na něco kejvnou, nebo na tu ekologii teda kývli, ale je to tak rok dozadu, tuším, tak jasně potom řekli, že prostě ne, že oni nepřestanou vyrábět auta se spalovacími motory, naopak, že budou rozvíjet dál technologie. Co se týče Indie, tak ta jde teďkon taky strašně prudce nahoru díky prostě investicím a obchodům a podobně, ale i technologicky spousta firem působí právě v Indii a ta opravdu začíná těžce dobíhat západ. Mimochodem, Indie se velmi brzy stane možná nejpočetnější, co se do počtu obyvatel týče, nejpočetnějším státem nebo zemí na světě. A co se týče Spojených států amerických, no tak já myslím, že Vladimíre, zrovna ty si o tom hovořil, kdy tam ty vzdálenosti, zejména tedy na těch, řekněme, mimoměstských nebo vesnických aglomeracích, tak tam ty vzdálenosti, kdy ty lidi potřebují dojíždět do práce, tak jsou tak obrovský, že by to těmi elektroautomobily prostě nemohli absolutně zvládnout, to za prvé, a za druhé ty cesty tam používají takový ty pick-upy nebo polonákladňáky, tak tam taky nevím, jak by to tou elektrikou moc řešili, takže tam taky nepřipadá v úvahu vůbec, že by se tam přešlo jen a pouze na elektromobilitu. Vladimíre, nevím, mám v této tý souvislosti na tebe ještě jeden dotaz, nevím, jestli si to zaregistroval, ale v České republice je první čerpací stanice na vodík a samozřejmě teď tady se snaží, oni to Němci chtějí teda dlouhodobě, plánujou, že postavějí fabriku na Ukrajině, až bude po válce na výrobu vodíku, ale že se tady tedy, že Česká republika má první benzínku na ten vodík a že se to tady bude rozvíjet. Jak to vidíš ty s tím vodíkem? Já teda jsem si dočetl, já občas čtu ten server Garáž, a tak jsem se dočetl, že se tady i u nás vyvíjí vodíkové auto, ale zatím není homologované. Jo, takže jestliže se tady dělá čerpací stanice na vodík, tak nevím, kdo to bude čerpat, snad jedině ty zkušební auta, které oni vyvážejí, protože do provozu to není homologované, to znamená, že to nesmí. Já mám z toho vodíku strach. Protože vodík se vyrábí z vody. A ten vodík je velmi, velmi nebezpečný, velmi třaskavý. Mnohem třaskavější a nebezpečnější, než je třeba benzín a benzínové páry. A já spíš vidím jako do automobilizového průmyslu jako perspektivnější, to je ta výroba toho syntetického paliva, která by se neměla vyrábět jako za Německa, teda za války z koksu a z uhlí, ale měla by se vyrábět z obnovitelných nějakých zdrojů. Já nejsem tak technicky vzdělaný na to, abych to dokázal vysvětlit. Něco jsem tomu četl, ale moc jsem tomu nerozuměl. Ale v podstatě už se na tom hodně pracuje. Ale mezi námi řečeno, taky jsem četl vyjádření Volkswagenu, který vyvinul dieselový motor, který má v podstatě nulové, řekl bych, výfukové plyny obsahující CO2. Mm-hmm.
a prašnej ten. Je to úplně revoluční nějaký motor a oni mu to nechtějí, ta Evropská unie uznat, ale Němci jako stát se vzbouřili a vzbouřili se Francouzi, hodně se bouřili Italové, protože v těchto třech státech, stejně jako v České republice, tvoří automobilový průmysl páteřní ekonomickou sílu. Takže jsem se dočetl na mainstreamu, že ten zákaz výroby v roce 2035 se odkládá. No tak, aspoň že tak. Ale to jsem četl na mainstreamu, ale musí to posvětit ještě ta Evropská unie, Evropská komise. Ale Zdenku, my to víme dobře, že tady ty vládci, Ursula von der Leyen a já nevím, Stoltenberg, a to jsou všechno jenom marionety. Tady vládnou korporace, tady vládnou ohromné peníze. A automobilové lobby je velmi, velmi silné, jeden z nejsilnějších, kromě zbrojařských komplexů, ty jsou nejsilnější, farmaceutických, ty teďka pomalu přeskakujou díky tomu šílenství ty zbrojaře. A na třetím místě je automobilový koncerny a automobilová lobby. A proč? Mi vysvětli jednu věc. Já jsem četl takový článek, že velké zaoceánské lodě, ty kontejnerové lodě, které se stavějí jako život, stejně tak jako ty lodě na ten skapalněný plyn, které stavějí Američani jako o život, tak všechny tyto velké lodě jezdí na nejhorší zbytky rafinérie ropy na mazut. Na mazut. Ty lodě za měsíc provozu, tak hustého, jak je, tyhle obrovské, včetně tankerů samozřejmě, vyprodukují prý víc CO2 než všechna auta na světě. Mm-hmm. Takže to je zase jenom pseudo problém vedoucí k jedné zásadní věci. A to je imobilita obyvatel. Aby ty obyvatelé nebyli svobodně volněni, neměli svobodnou volbu pohybu. Že kdyby šlo o planetu, tak se musí něco dělat s těma loděma. Neděje se nic. Ani Greta o nich nemluví. Tak, je to přesně tak, jak ty říkáš. Oni totiž ty lodě na ten, na co převážejí ropu, tak tam je to jasný, ty jsou na mazut, nákladní lodě na mazut. U těch LNG lodí, tak u těch originálních, které jsou pro tyhle ty účely postavený, tak tyhle ty tankery jsou poháněný tím samotným LNG. Ale pozor, těch lodí je strašný nedostatek. Proto byly nasazený narychlo a jsou nasazovány další, protože se nestačí vyrábět. Právě narychlo předělaný tyhle ty tankery klasický, co právě plujou nebo jsou poháněný tím mazutem, a tedy ta přeprava toho LNG plynu, takzvaně ekologickýho, tak je samozřejmě silně neekologická. Takže to je pravda. Ale to jsou taky věci, které se veřejně samozřejmě nesmí říkat a nesmí kritizovat. Tak, Vladimíre, uteklo nám to jako voda. Máme tady 9:00 večerní. Takže já, jestli chceš ještě něco říct našim posluchačům. Jedinou věc, užijte si krásný víkend, má být hezky. Děkuju, Vladimíre, moc za tohleto společné vysílání a budu se určitě s tebou těšit na další. Zase se domluvíme, Zdenku. Určitě. Vážení a milí posluchači, to bylo od nás, od obou pro dnešní večer vše. Já vám taktéž přeji pěkný a příjemný večer, dobrou noc a pěkný víkend. Naslyšenou. Dobrou noc.